Ahoj, opět se vám hlásí doktor ze dalším dílem ze City Skylines. Já jsem si tady natáhal z workshopu zase spoustu různých módů. Proč mám minus 400 lidí? Co to je? What the... Cože? Wow. Minus 400 lidí. Buď je to nějaký rozbitý. A nebo teda fakt jako nemám nejmenší tušení o co se jako děje. Co se jako děje? Uvidíme, jestli to přes den nebude lepší. No to je teda úžasný takovýhle začátek. No, natáhl jsem si sem spousta různých módů, kterých ještě úplně nevím, co přesně dělají. Já jsem zkoušel mít nějaký ten terraformovací nástroj. No, už to zase stoupá trošku. To byl asi nějaký menší bug. Bugík. Menší bug. Nějaký ten terraformovací nástroj, že převedu do reality tu svoji myšlenku s tím ostrovem a s tou věznicí, což by teda bylo rozhodně něco. Ale co jsem zatím zkoušel, tak to opravdu nebylo úplně ono. Teda ten nástroj. Akorát mi to zmrvilo tady. Já jsem to zkoušel tady, taková velká plocha, říkal jsem si, že bychom to mohli udělat někde tady, že tady vedou ty dálnice, jak by se tam hezky spojilo. Ale nakonec to asi sejde, protože to terraformování teda je takový divný, ta úprava toho terénu, tak mi to zatím tak nějak úplně nepřirostlo k srdci, tenhle nástroj, a nevím. Možná časem něco vymyslíme, anebo to uděláme jinak, nebo to tady prostě takhle odřízneme tohle z toho a uděláme si tady takhle ostrov. Odřízneme takhle část, anebo úplně malinkatej, jo, to může být takovýhle kousínek, jenom takhle odřízneme, aby tam hezky tekla voda a to by možná mohlo fungovat. I tady byl jeden návrh na přejmenování tady téhle oblasti z Belmont Heights na Andělské údolí. Protože to jakože vypadá jak anděl. A ono možná i jo, hele, když si všimnete, tak tady máte hlavu. Tady teda je oko. A takhle jsou křídla dvě. A takhle jsou takový ty jako... Tady ještě bych měl takhle dodělat silnici možná. Hele, ne? Co? Tady uděláme takhle. Teď do toho zasáhnu, akorát to celý zmrvím. Je sice blbost takhle dělat silnici, ale... ale vypadá to víc jako anděl. Dobře, tak máme tady Andělské údolí. Jo, stáhl jsem si tady mod na semafory. Protože si myslím, že v některých místech úplně ty semafory nejsou... A měly by být třeba. Proto ty lidi zbytečně obcházejí. Třeba tady, jo. Jenže tady už jsem postavil podchod, tak jsem si stáhl ten mod, abych tam udělal ten přechod pro chodce, ale jako teď už ho tam dělat nebudu, když už mám ten podchod, jo. Když se mi fakt nechce. A trošku se nám zvedá zase poptávka po kancelářích a průmyslu a všem takovým. Jo, myslím, že mám stažený už i ten mod na ty stromy. Nějaký parky jsem taky postahoval, takže tohle to už by zase mělo být novinka. Tady nemáme autobus. Co to je za opičárnu? Jak to, že tady nemám autobus? No. Tady vytvoříme novou zastávku. Vytvoříme ji tady? Ne, vytvoříme ji tady někde bokem. Proč ji nemůžu vytvořit? Škoda, že ji nemůžu vytvořit jako tady třeba někde, přímo mezi. Tohle se to zdá zase moc daleko zase. A tak uvidíš.
Tak, odsaď povede ta zastávka... A pojedeme tady po hlavní. Hele, vezmeme to po hlavní. Tady zastavíme u nemocnice. Tady zastavíme... V zatáčce tady v zastávku, ne? co kdybychom zastavili až tady někde? Jo, tady zastavíme takhle až. A až tady zase. Dáme to. Kam to dáme? Dáme to někam sem, co? No to je zase blbost, já to chci dát rovnou. Já to chci dát semhle. Takhle. Bych to dal i sem, ale tady akorát zasviním celou tu silnici, kterou jsem tam měl dát teda výrazně menší. Teda výrazně větší. Protože... Takhle teda akorát tam se nic nevleze, tam budou zácpy samý. A dáme zase zastávku a dáme sem zastávku. Tak, to je super, akorát budeme muset upravit trošku nějak tu barvu. Na tmavě modrou? Tmavě modrou nemá... Aha, on se to nevloží. Tmavě modrou nemáme, no tak super. Tak nám vyjeli autobusy. No už je tady teda mra... To už je tady hodně teda lidí. No. No. To je paráda. To je paráda, to je parádička. Tak, teď se to tak nějak... teď bychom tady... Dělej se tady fronty na zastávkách, co? Potřebujeme tu... No jasně, hele, autobusy fungujou. To je super. Tady to nějak teda taky jakože... Funguje, tady to budeme muset ještě nějak vymyslet. Já vůbec nevím, jak tam na to, protože to je takové celé divné. Tady bychom mohli udělat nějaký parčík, ne? Taký 2x2 park. No, vidíš to. 2x2 park, akorát se to tam vleze. Tady je nedělní park 4x4. Jako ne, že bychom tady ty parky ještě nějaký jako potřebovali. Tady myslím, že je parků až. Mám ještě taky ty malý, jako ty 2x2 parky, 3x3 park. Big Clear. Forest Trail Picnic Park. To jsem si stáhl. Parky a, hele, 1x1 park. A ani jeden ten park nemá náhled, to je prostě... No, věřili byste tomu? Hele, 2x2 park. Dáme sem. Jsou hezký parčíky, tady s lavičkama dokonce. Hele, tady něco chybí. No, tady 2x2 park zase. Ještě mám jeden, ale myslím, že Swing Park, to je na houpačku. To je park. Nepíšou jako, aha, píšou jenom park. To je super. Tohle je dobrý park. Tak. Takový hezký parčík. A myslím, že tam byl 1x1 park s houpačkou, ne? By to bylo. 2x2. Park. Tady, 1x1 swing park. To by mohlo být pro děti. No, to tady postavíme v těle z těch hezkých oblastech. Takhle, ať si mají děti taky kde hrát, ne? Ej, křižovatky. Tam to nepostavíme. To je zbytečný tady stavit. Tak. A tak. No, dobrý, tady jsme to nějak vylepšili. Hele, tady nám to už zmizelo v podstatě, jo? Vidíte to? Vidíte to, ta poptávka po těch nezaměstnaných, už je to fuč. Víceméně, samozřejmě něco tam ještě teda jako je, ale jako ne, že by to bylo úplně v pořádku, jo. Furt nám tam chybí velká značná část nevzdělaných zaměstnanců. Ono taky hlavní problém je v tom, že ta vyhláška, kterou jsme tady zavedli, je jim jakoby nedává
nebo respektive nezakazuje chodit do školy, ale jenom spíš netíhnou k tomu jít pak na tu vysokou školu, že? Což je sice fajn, ale já bych potřeboval spíš něco ve stylu nechoďte vůbec do školy, choďte do práce. Tak, tady jsem si chtěl vytvořit, hele, máme 20 000 obyvatel, jo, taky jsem si stáhl mod, který nám umožní odemknout políčka všechna, jo, protože vy máte vlastně jenom podle těch milestoneů, tak máte, každý milestone vám odemkne nějaký políčko, no, jenže těch milestoneů je omezený množství a pak by vám to odemklo už jenom jedno políčko na posledním tom milestone, a to by bylo všechno. A to je, myslím, že 9 polí a celkových je na té mapě 25. No. Takže máme mod, který nám pak umožní odemknout všech 25, nebo si koupit všech 25 polí. Problém je, že až dosáhneme těch 65 000 obyvatel. Ono se to taky dá udělat tak, že si zapnete ten mod na... že máte všechno odemknutý už, jo? Ten mod, kde se vám všechno odemkne, což je teda fajn, ale zase už máte všechno odemknutý. Což je teda princip toho modu, kde máte všechno odemknutý. Ale ne, mně jde spíš o to, že prostě co pak v té hře, že jo. No pak si můžeme hrát, pak máme simulátor stavení města, respektive můžeme si tady navrhovat svoje městečko nějaký a můžeme si hezky stavět, co se nám zlíbí, že jo, což je taky určitě fajn, ale já mám rád, to se nám vůbec teda nepovedlo, já mám teda rád, když za ničím jako tam jdeme, no, když je tam nějaký ten, jakoby ten progres, to odemykání něčeho, to posouvání se kupředu. No a jakmile máme všechno odemknutý, tak to prostě jako zmizí, že jo, z té hry. A nic se nám neodemyká, všechno máme odemknutý. A je teda jako fajn, že si můžeme postavit všechny budovy, ale... Mě už ta hra pak přestává lehce bavit, no, což je teda škoda. Tak, tady jsme si postavili takovou nějakou novou čtvrť zase, ono možná to budeme moc pak vést tudyma, přes tu trať nějak, bychom to No, můžeme tady ještě takhle to protáhnout, jo, tady je místa dost. Protože potřebujeme samozřejmě dosáhnout těch 26 000 lidí na tenhle milestone. Ne, na tenhle milestone se nám to nevrátí zpátky, na tenhle. Tam pak odevře přístav a nákladní přístav. No a tohle se teda potřebujeme nějak odemknout. No, tady budeme muset teda zavést vodu. Tak. A kam tady, co, nám to nějak moc nestoupá. Hele, nám tady stoupá ta poptávka po tom průmyslu. No, ale to je poptávka po průmyslu a poptávka po kancelářích. Takže já si myslím, že bychom mohli zase trošku tady začít, nebo respektive pokračovat v našem tady kancelářském komplexu, který jsme lehce zanedbali v poslední době. A mohli bychom tady dát nějaký ještě ty parky teda. Tohle je ten můj park. Parčík. Ať mají kancelářské krysy taky kde odpočívat. Tady bychom mohli dát ty parčíky s tou houpačkou, protože je tady hodně rodin s dětma, tak ať si mají kde hrát. Tak,
Ono nám to podle mě i zvedne tu land value. Mělo by nám to zvednout land value, což je tohle. Největší land value je tady. Co vlastně ovlivňuje land value? Největší land value je tady. Jak to, že tady je úplně nejvíc land value? Tady je taky velká. Tady je obrovská land value. Proč ale? Proč? Je to tím pobřežím? Nebo čím to je? Nemám nejmenší tušení, čím by to mohlo být. Hele, oni tady moc jako ne, oni nemají moc příležitostí pro upgrade, no. Tak jim tady postavíme nějaký obchůdky ještě, si myslím, že takový jako víš co, takový koloniál nebo něco. Prostě aby měli kde nakoupit, jo, nepojedou prostě do supermarketu. Tamhle někam daleko do nákupní zóny, když potřebují jenom nějakých pár drobností. To je zase jako zbytečný. Takže tam postavíme nějaký tyhle ty obchůdky a ono jim to trošku přidá pro ten upgrade. Tohle to. Oni potřebujou, co potřebujete. Educate more citizen. Aha, oni potřebují vzdělat. No tak na to vám kašlu, protože to já dělat nechci. Já se hlavně potřebuji posunout směrem sem, abych tam mohl začít stavět ty baráky. No a teď já ještě nevím úplně, co tam udělám. Já tam možná udělám nějaký sídliště, nějaký paneláky. Něco takového bychom tam mohli udělat. Co? Ale semafory, co tam dělají semafory? To vždycky zapomínám na ty semafory. Takže něco takového bychom tam mohli udělat. No a další věc je, že teda možná rozšířit ty naše průmyslové oblasti teda. A tady jsem si říkal napojit přímo tu průmyslovou oblast na tu dálnici. Nevést to přes tady tyhle ty kruháče, tady, protože to je zasekaný. Díky té průmyslové zóně, díky té průmyslové oblasti. Ale navázat to přímo na tu oblast, na tu zónu. No, to je taky možnost. Tak, tady máme zase nějaký domky, ale máme 20 560 obyvatel. To je dobré, docela. To je docela fajn. Tady můžeme udělat nějaký. A tady jsem chtěl udělat baráčky teda. Ne, tady jsem chtěl udělat baráčky. Protože já si jako zase to nemusí být úplně čistě tohle, to je jenom nějaká taková ta zóna pro party a pro tyhle ty věci. To může být prostě normálně, tady můžou lidi bydlet, že jo. V těch oblastech v Las Vegas taky každý bere jako město plný zábavy, kam prostě jedete na víkend, na dovolenou třeba nebo na něco. A lidi tam přece jenom bydlejí, že jo. To není tak, jako že by tam někdo debil. Děláme tady nějaký dva kancly, tak. Se neřeklo, tady uděláme taky nějaký takhle. Uděláme mezeru mezi nima. Tak. Třeba ty kanceláře, no. Nějaký. A proč je neudělat tady, že? Aspoň budou pracovat v takovým hezkým prostředí. Baráčky se staví, to se staví. Jak tady fungují ty autobusy? Ty kráso. Ty autobusy jsou tady teda těžce přetížený. Hele, víte co, tady asi postavíme. Víte, tady postavíme ještě asi jednu věc. Tady postavíme ještě asi jedno taxi. Co? Tady? Tady ne. Tady.
Tady postavíme ještě taxíky. Už jedou, tyjo, už jedou. Přímo tady skrz strom teda, to jsme nepostavili dobře, ale budíš. Kolik tady vůbec, tyjo? Tady na té zastávce není nikdo, ale tady ty bláho, to je přeplněný. A tady by měly jet prázdný autobusy, ne? No, už se to plní, už se to plní. A lidi, můžete jet vlakem. To je zase moc dlouhý asi, co? Metro se sem nezavedl, to je zbytečný sem zavádět ještě metro. Jak mi vůbec jede metro tady? Takhle kolem dokola, tady máme tu slepou trať, kterou jsem tady nechal. Takže to bychom tam mohli teoreticky tak nějak jako přidat. Pak možná ještě, kolik vůbec ta linka má autobusů? 11 autobusů. A jede i v noci, no v noci musíme rozhodně nechat, protože evidentně teda tam je spousta lidí. Metro jede teda hodně, máme jenom dva vlaky od metra. A tady tyhle ty vlaky máme tři a jedou i v noci teda. Ježíš, to se nemůže... Ne, prostě se to nemůže posunout. To se posouvá, to se drží takhle na tom. Té. Máme takhle vlaky, to vozí turisty. To vozí jenom 9 turistů. Ty vlaky budeme muset ještě nějak vyřešit, ale tohle máme vyprázdněný, no tak to můžeme zase zaplnit. Jak jsme je všechny spálili, nebo štíchy, tak můžeme zase všechno zaplnit. Tady by se teoreticky dalo ještě kolem dokola něco postavit, tady to nějak navázat, tady je místo ještě nějaký lehký takový něco. Tady se dá něco postavit třeba. Co já mám, já jsem si stáhl nějaký ty baráky, máme nějaký ty unique buildings. Tohle jsem si stáhl. Nebo to tam přibylo? Nějaká elektrárna. Hele, tady máme park. Ten je teda hlučnej. Tady to můžeme dostavit ještě. To nevím, to někam dáme. Fontána života a smrti, to je super. Ale mám tady ještě tyhle ty supermarkety. Saturn Electronic Market a skutečný supermarket, real supermarket. A pak tady mám nějakou radnici, nebo co to je? A to je taky vydává strašně moc hluku. To taky vydává. Hele, můžeme pak udělat nějakou takovou tu nákupní zónu, jak vždycky máte. Třeba jak jsou u velkých měst, u Brna nebo u Prahy, taky ty nákupní zóny plné obchodáků a všeho, tak to můžeme někde taky vytvořit, no. Tady máme ještě místo, tady z tohle z dálnice tam se může odbočovat, tady z tohle se tam může odbočovat, tady toho je, co je tohle z toho, ale co potřebuju? Produkovat 1000 MW hodin, ty bláho. Stadiony, tohle z toho obrovský barák, Highest Interest Tower, to taky vydává nějaký hluk, že jo, no taky, to nevím kam bychom to dali teda. Co je tohle? Jo, to je Lucky Penny Casino, jo, to jsem si teďka stáhl, to kasíno. Hele, to možná někam postavíme sem, protože... A tam ne, tam to dělá moc hluku. Tak možná sem? Co? Jo, místo tělen z těch dvou, zbouráme ten zbytek a... Jo, postavíme to tady. A máme tady obrovský kasíno. To je super. Takový lehce nakřivo, ale máme. Tak jo, ale tady už se zase kochám. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Cities Skylines. Hele, už nám to zase nějak přibývá ty hodnoty a lidi už teda zase nějak stojí, tak to bude muset zase pořádně rozjet. Já vám tady moc děkuji za pozornost a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.